Velká priorita, protože pan Straňák je hodně vyježděný. Mám velkou důvěru. Neměli jsme žádný respekt a na to, že jsme se potkali víceméně náhodně u panáka, tak já jsem velmi spokojený. On to chudák se mnou musí vytrpět, protože on ví, jak se to má dělat. Já se moc krát ještě hledám, takže mu to kolikrát neulehčuju, ale zatím snad, když budeme mít to, co jsme měli do dneška, štěstí zelenáčů, tak budeme jenom spokojeni. Ta symbioza se myslím velmi příjemná, jsme zvyklí na intonaci hlasu, hodně to probíráme po závodech, před závodama, bohužel nemáme se čas potkávat fyzicky, takže většinou po telefonu, anebo v depu právě před závodama a po závodech. Absolutně skvělá, opravdu to funguje, včetně kluků, mechošů, je to v takovém klidném tempu, ale snažíme se dávat na věci důraz, snažíme se vypichovat časy, tak aby kluci věděli, já se snažím starat tady o ty papíry, zákresy dělám sám, Mírovi víceméně to je jedno, jde o to jenom, aby jsme se našli, potkali se v té intonaci a na interkomu. Na té Podorlický je to prostě strašně rychlý a my to ještě jako nemáme až tak, ale když jsem viděl Šplíchaloviče, či jak se jmenuje, polský závodník, tak prostě nevím. Nevím, co s tímhle budeme dělat, ale jako tam nám ještě chybí, no. Podorlická byla první v loňském roce, kde jsme byli spokojení výsledkem, ale měli jsme technické problémy a hlavně jsme začínali, byla to fakt jako sranda. A dneska jsme asi jsme zrychlili za těch pět závodů, co jsme odjeli, a údajně zase třetí místo, takže perfektní výsledek. Ale hlavně si myslím, že to je tím, že jsme se sehráli se spolujezdcem. Ten je výborný, dneska prostě byl úplně skvělý, takže jemu patří největší dík. A tím, že jsme se sehráli, zrychlili jsme, poznali jsme auto, něco jsme na něm jako taky udělali samozřejmě, ale je to hlavně tím, že jsme začali jet.
chtěli letos jet všechny závody, takže vlastně příště se jede Radouň, takže tu pojedeme a uvidíme. Teďka už zase si říkáme, že jako všude dobře bodovat a možná by to v tom celkovém pořadí v té A2 něco dalo na konci roku. Jenom bych chtěl ještě jednou všem poděkovat, jak tomu mýmu fanklubu, tak tomu spolujezdci, protože ten si to dneska fakt zaslouží.